Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu speciálu Vox TV o válečném konfliktu v Rusku a na Ukrajině. A vítám mezi námi Vladimíra Votápka. Dobrý den. Hezký den. Pane Vladimíre, já vás představím, a když tak mě případně prosím opravte, aby diváci věděli, s kým mají tu čest. Pokud se nepletu, tak v 90. letech jste působil jako diplomat na Ministerstvu zahraničních věcí České republiky, naposledy jako generální konzul v Petrohradu, je to tak? Přesně. A v současné době pracujete jako analytik rizik? Přesně tak. Super. My se budeme dneska bavit o, dá se říct, invazi Ruska na Ukrajinu, stejně tak, jako se bavíme v posledních dnech s mými dalšími hosty. A já vám položím několik otázek a začneme tou první, co se vlastně událo za poslední třeba den, za posledních 24 hodin. Co byste vyzdvihl? Uh... A já bych úplně začal tím vaším úvodním slovem. Inveze mi připadne příliš politicky korektní nebo řekl bych kulantní výraz. Ne, je to brutální a nevyprovokovaná agrese, je to zločin rozpoutání války, je to zcela nepřijatelné to, co udělalo Rusko. A pokud se budeme bavit o tom, co se stalo za poslední 24 hodin, pámbu zaplať, Kiev se brání, Charkov se drží, prezident Zelenský je živ a Ukrajinci neuvěřitelně statečně vzdorují té ruské brutální agresy. Já myslím si, že úplně nejhorší věc, co může Putin a jeho lidé vidět, je, jsou demonstrace v těch obsazených městech a sídlech, ve kterých je ruskojezičná většina a ve kterých probíhají demonstrace s ukrajinskými prapory a demonstranti používají už dnes okřídlevný výraz ruský karábol i na chuj. E, takže to je neuvěřitelné, jak stateční jsou Ukrajinci. Musím říct, že ukazují to, co my Češi a Čechoslováci jsme dvakrát v minulém století nedokázali. E, takže to je za zaplať skvělé, Ukrajina se drží. A pokud mohu říct, co se skutečně stalo nového, pak zdá se, že Izraelský premiér Bennett rozjel iniciativu, která by mohla vést k nějakému jednání a doufejme i k zastavení bojů. Mm -hmm. Vy jste sám už řekl, že vlastně Ukrajina se statečně brání. Myslíte si, že rozsah a síla té ukrajinské obrany Rusy stále překvapuje? Nepochybně. Rusové měli zkušenost z roku 14, kdy, rusk, kdy ukrajinská armáda nebyla vůbec schopna vzdorovat, kdy vybavené a vyzbrojené jednotky se vzdávaly, odezdávaly zbraně, na Krymu snad nepadl jediný výstřel. To prostě bylo ostudné, to bylo neuvěřitelné. A celý ukrajinský stát byl na hranici rozpadu, na hranici kolapsu v tom roce 14. Od té doby udělala Ukrajina neuvěřitelný krok dopředu a navíc si zvolila prezidenta Zelenského do čela státu. Komika, který, o kterém na YouTube eh, kolují klipy. Člověk by si řekl, že je snad vymyslela kremelská propaganda, protože ten člověk ze sebe byl schopen udělat takového pitomce. Že když to potom viděli generálové a kremlští vůdci, tak si museli myslet, no tady toho šaška smáznem za 24 hodin, to prostě on nebude vůbec schopen klást odpor, co to je za klauna. Myslíte se, že to mohlo hrát roli? V tom Já jsem přesvědčen, že to, roli, hro, že to roli hrálo. Kreml strašlivě podcenil ukrajinské odhodlání, ukrajinskou státnost. Oni se chytili do sítě vlastních lyží o fašistickém režimu, o protilidovém povstání a takové věci. Jenže je to přesně naopak. To povstání na Majdanu, to byla lidová revoluce proti elitě, která v rozporu se svými předvolebními sliby chtěla otočit kormidlo směřování země a místo na západ s ním chtěla zajet do východních přístavů, připojit Ukrajinu k Moskvě nebo podřídit ji ještě více Moskvě. A oni byli smeteni lidovým povstáním, naprosto oprávněným, spravedlivým a povstáním, které mělo podporu ze zdola. To bylo skutečně masový projev vůle lidu. A Kreml to nepochopil, za celou dobu 8 let, což je brutální selhání jejich rozvědek, to je brutální selhání jejich analytických center a celé politické elity. A navíc patrně se domnívali, že se Zelenským v čele budou mít ještě méně práce s Ukrajinou než předtím, tak do toho prostě šli a jak ukazuje, jak si reálná situace na bojišti v Ukrajině naprosto, naprosto podcenili ukrajinský odpor. Zeptám se vás na to, co se ptám vlastně každého hosta, který je tady hostem v našem válečném speciálu. A to na to měl by stanout Putin podle vás před válečným tribunálem? V mém případě ten, to moje stanovisko už bylo vyřečeno dávno, hned na počátku konfliktu. Ano, domnívám se, že nejen Putin, ale celé ruské vedení by mělo stanout před hákským tribunálem a dovolím si k tomu poznamenat, že by bylo úplně optimální, kdyby Hákský tribunál udělal výjezdní zasedání v Norimberku. A je dostatek jakoby těch důkazů? Je to precedentní akt, který tu nastal od druhé světové války? No, víte, proto používám ten Norimberg. Uh -huh. Do dneška se vedou spory, do, jak míry, do jaké míry to byl právně čistý případ Nodimberský soud s nacistickými zločinci a od té doby jsme ovšem pokročili mnohem dál, takže nyní je ta právní základna pro konání podobného soudu mnohem, mnohem silnější. Já jsem přesvědčen, že teď tady není prostor, abychom, jak si vyjmenovávali jednotlivé zákony, navíc já přiznám se, že nejsem právník, já jsem Bývalý diplomat, který je do jisté míry vzdělán v této oblasti, ale nechtěl bych se pouštět do specializovaných diskuzí s odborníkem právníkem. Jenom poukazuji na to, že i v právnické obci je celá řada autorit, a tady bych jmenoval třeba předsedu Ústavního soudu pana Rychetského, který se domnívá, že to možné je, že proto máme dostatečné podklady v mezinárodním právu, a tudíž jsem přesvědčen, že bychom to udělat měli. Mm -hmm. Před pár dny došlo ke konfliktu na záporožské elektrárně na Ukrajině. Tam samozřejmě USA tvrdí, že svět se málem vyhnul jaderné katastrofě. Rusko vinu odmítá, hází na Ukrajinu. Čína říká, že máme zachovat klid a nepřilévat olej do ohně. Co si o tom myslíte a co říkáte na postoj těch jednotlivých států? No, tak za prvé, zaútočit na jadernou elektrárnu, která je notabene v provozu, která není zamražená, je neuvěřitelná nezodpovědnost už to by mohl být jedním z válečných činů, který by měl a mohl být vyšetřován. Tak ono je to porušení ženevských umluv. E, no tak je to ohrožení civilního obyvatelstva a mimochodem nejen v té válčící zemi, ale v celé Evropě. To by záleželo na, proudu, na proudění vzduchu a podobně. A konec konců by to ohrozilo celý svět, protože by se zvýšilo jaksi, no, radiační pozadí, pokud by tam došlo k nějaké havárii typu Černobylu. Takže je to neuvěřitelně nezodpovědné. No a k té reakci mezinárodního společenství, ano, myslím si, že celý civilizovaný svět musí být zděšen. To, že to Rusko bude bagatelizovat, případně svádět na Ukrajinu, je z kremelského pohledu taky naprosto přirozené. A dovolím si přiznat, že i ta reakce Pekingu je úplně normální, protože, a to bych chtěl zdůraznit, Peking je ten, k komu ten konflikt vyhovuje nejvíc. Kreml odejde z této války poražen, i kdyby náhodou zlomil odpor ukrajinské armády, tak přesto bude poražen. Celá Evropa tím trpí a celý svět. Jediný, komu to vyhovuje, je Peking, protože Peking chce mít oslabené Rusko tak, aby mohl v nějaké strategické perspektivě se zmocnit surovinových zdrojů na Sibiři. Dnes ráno uvedla média, že Ukrajina tvoří, respektive ruská média, pozor, že Ukrajina tvoří takzvanou špinavou bombu s obsahem radioaktivního plutónia. Může jít o nějaké alibi před nějakým větším útokem? Uh, nevím, jestli před větším útokem. Určitě je to součást kremelské propagandy protože <kly>, rusové přidali tu, jaksi, to téma jaderných zbraní nebo zakázaných zbraní na ukrajinské straně do své propagandy. Dlužno podotknout, že ho tam přidali až post hoc, po té, co zahájili tu agresi. Ale dobře, takže z hlediska propagandy nebo z hlediska motivace je to celkem jasné, proč to Kreml říká. A z hlediska technického, no ano, upřímně řečeno špinovou jadernou bombu umí vytvořit kde kdo. Kdyby Česko chtělo, tak má do tří měsíců skutečnou jadernou bombu, ne špinavou. A špinavá jaderná bomba je prostě i cokoliv výbušného, například normální letecká bomba. Do níž obalu umístíte radioaktivní materiál a tím pádem ho jaksi rozstřelíte nad tou cílovým územím. Takže to není vůbec nic, O čem bychom se měli bavit? Špinavou bombu dokáže udělat skutečně kde kdo. A samozřejmě, že to dokáže i Ukrajina, když by na to přišlo, protože má jaderné elektrárny, má spoustu jaderného odpadu, ale to není důvod, proč by to dělat měla. A rozhodně to není důvod, proč bychom měli věřit kremelské propagandě. Hmm. Vy jste sám teď zmínil kremelskou propagandu. Pojďme se podívat na ten mediální svět. Prezentuje se u nás v médiích to, co se na Ukrajině a v Rusku děje reálně? No, já, to vůbec? já si myslím, že ano, v té, míře, v té míře, jak je to možné, jak je to technicky a fyzicky možné. Uh, myslím si, že naše média odvádějí vynikající práci při tom zpravodajství z Ukrajiny, jednotlivý zpravodajové, a teď nemluvím o jednom konkrétním médiu, to je celá vlna. Uh, kteří do toho šli, kteří vyjeli na Ukrajinu v předvečer nebo hned po zahájení toho konfliktu, jsou prostě vynikající. Oni do toho jdou bez ohledu na vlastní osobní rizika. A ano, když už je jasné, že to místo, ve kterém působí, bude ruská armáda jak si obsazovat, tak se stahnou, ale stále jich tam působí hodně a myslím si, že máme spravedlností o Ukrajině velmi slušně udělané. To, co nám chybí nebo velmi brzy chybět bude, je spravodajství z Ruska. Kreml, Putin, jeho okolí systematicky dlouhá léta pracují na tom, aby omezili svobodu slova a aby omezili možnosti spravodajství. Naši lidé, kteří jsou třeba v Moskvě, říkají, že v posledních letech je stále obtížnější sehnat někoho, kdo by se s nimi vůbec bavil, kdo by jim předal informace. A tady se nebavíme o nějakých tajných informacích. Eh, nikdo po nich nechce, aby nám eh, dávali nějaké odposlechy z krmu, ale, ale by prostě jsme sdíleli, tak je to v normální svobodné společnosti běžné, abychom sdíleli názory, abychom sdíleli to, jak se, jak se různé sociální skupiny koukají na různé problémy. A to v Rusku je méně a méně možné, a teď už to bude nemožné zhola, protože ty poslední zákony, které se zavedly v Rusku, to je, to je, svět podle Orvela. To není 1984, je to 2022, ale to je asi jediný podstatný rozdíl. Jestliže válce se v Rusku teď musí říkat speciální vojenská operace, jinak riskujete vězení, no tak je to Orwell. Pokud nesmíte říct, že ruská armáda má ztráty, Jiné než které přizná ministerstvo obrany, jinak jde to do vězení, tak je to Orwell. Nemáme, nemáme k tomu co dalšího říct. Takže já se obávám, že práce novinářů v Moskvě bude tak obtížná, až bude nemožná. Ostatně je to vidět, že celá řada světových médií balí svoje redakce v Moskvě nebo na území Ruské federace a stahuje se pryč. A ty významní broadcastři, jako je BBC nebo Svobodná Evropa, se budou vracet k vysílání přes krátké nebo naopak dlouhé vlny, tak, jak to bylo za studené války, protože jinou možnost pro svoji práci a pro šíření informací prostě mít nebudou. Ano, historie se opakuje. Vy jste sám zmínil Orvela. Co říkáte na zablokování pro ruských serverů? Je to vlastně při garanci svobodní slova to ústavní obhájit v této době? Já se obávám, že je to na hraně. Já chápu tu mimořádnou situaci. Byl bych mnohem radši, kdyby se to nestalo. Byl bych mnohem radši, kdyby před ruskou ambasádou nebyl zadržen člověk jenom proto, že obhajuje ruskou agresi. Jsem hrozně zvědav, jak to posoudí naše nezávislé soudy. Já si upřímně řečeno myslím, že soudy s tím souhlasit nebudou a že ten krok bude muset vzít zpátky. A to je dostatečná jakoby z mého pohledu záruka. Jsem rád, že jsem občan České republiky a ne Ruské federace, protože v Ruské federaci bych se ochrany soudů rozhodně nedovolal. Takže věřím, že to posoudí nezávislý soud a že přijme spravedlivé řešení. Já si uvědomuji, že zastavení těch serverů mohlo mít i jiné důvody než jenom kremerskou propagandu. A zvlášť, když o to požádali naše zvláštní služby. A v tom případě zase jako občan České republiky naše zvláštní služby podporuji a věřím, že proto měli dobrý důvod. Který možná u toho soudu zazní nebo nezazní, to se uvidí. To se uvidí. Pojďme k tématu sankcí. Vy jste na začátku konfliktu řekl pro Český rozhlas: Sankce vůči Rusku jsou nedostatečné a slabé, musíme být trošku kreativní. Jak to hodnotíte nyní? Po té době byli jsme kreativní? Je to mnohem lepší, musím říct. A, a já nechci být lacině kritický nebo nějak pří, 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 příliš přísný, ale nedovol, neodpustím si přeci jen. Říct, že tyto sankce jsme měli zavést před osmi lety. A pokud bychom to udělali, tak bychom teď pravděpodobně tu válku na Ukrajině neměli. Ty tisíce a desetitisíce nevinných obětí by nebyly. To strašlivé zničení ukrajinského území, její ekonomiky, obytných komplexů a všeho by nenastalo. Dobře, ale zpátky se nic vzít nedá, takže je dobře, že jsme k těm sankcím sáhli teď. A myslím si, že jsou to sankce, které skutečně ruská ekonomika pocítí. A jenom je tam problém se dvěmi věcmi. Za prvé, ty sankce mají určitou setrvačnost, respektive jejich jaksi, efekt se projeví až po určité době. To znamená, oni velmi pravděpodobně neovlivní průběh této války. Oni ovlivní průběh té budoucí, která doufejme nenastane. To je první věc. A druhá věc je, je otázka, do jaké míry jsou zaměřené na tu skupinu ruské elity, která nese vlastně spoluvinu za tu agresi a kterou prezident Putin nezbytně potřebuje pro ovládání Ruska. A teď nemyslím tu nejužší vrstvu těch několik set nebo tisíc, Příslušníků, nejvyšších úředníků, generálů a podobně. Ti už mnohdy na seznamu sankčním jsou, ale je otázka, do jaké míry jsou tam jejich rodinní příslušníci. A především bych předpokládal, že pokud ty sankce mají být účinné a mají změnit atmosféru v Kremlu a v jeho okolí, tak musí být zaměřeny cíleně, ale na mnohem širší okruh lidí když mi dovolíte jistý žurnalismus, ne na tisíce, ale na miliony. To znamená, musíme zasáhnout horních pět milionů v Rusku. Těm musíme znemožnit jejich současný pohodlný život. Protože, a to říkám jako člověk, který o Rusku něco ví, v Rusku samozřejmě vznikla za těch 20 let, dejme tomu Putinovi vlády, jistá nová šlechta. Jsou to lidé, kteří si žijí velmi pohodlné životy, kteří se podílejí na tom stále méně demokratickém a stále více diktátorském režimu. Jsou to lidé, kteří nesou spoluvinu na to, jakým způsobem je Rusko řízeno, jak jsou vysávány jeho přírodní zdroje, jak podhodnocená je životní úroveň nebo jak nízká je životní úroveň běžných Rusů. Ale o to lépe se mají oni. Oni si jezdí na západ, Kupují si tady nemovitosti, investují tady peníze, posílají své děti do elitních škol, jejich manželky, dcery a milenky si nakupují na západě a předhádějí se v tom, která má krásnější kostýmek. A to je ta vrstva, která pomáhá Putinovi řídit Rusko, a to je ta vrstva, která by měla pocítit, že Evropa a celý vyspělý svět nehodlá tuto zločinou agresy Putinovu režimu proměnout. Takže když vlastně ženy nebudou moci jezdit nakupovat kabelky do Londýna a jejich děti se jim vlátí, vrátí z elitních škol, tak to by měla být uh, ta cesta? Já jsem přesvědčen, že to svým manželům a milencům a tatínkům velmi spočítají, až budou sedět doma u oběda a pochopí, že letos nepojedou na Kodazir, ale leda tak na Krym. No a a že nakupovat můžou ledat tak v gumu, jako na dodém náměstí. Nemůže být třeba tou cestou, ať to lidskomu bude připadat jako takový kontroverzní krok, právě rozhodnutí jednotlivých států o vyhoštění o ruských občanů z daných republik nebo z daných států, kteří nemají občanství? No, ale tady bych tady bych byl velmi opatrný. Já mluvím o zrušení výz, já mluvím o znemožnění cestování lidí. Já nemluvím o znemožnění opuštění Ruska. To jsou dvě různé věci. Vy, když jste ruský občan, máte šengenské vízum a každé tři týdny si zajedete do Paříže na večeři, to je jedna věc. Vy, když jste ruský občan a hluboce nesouhlasíte s Putinovým režimem a dostavíte se na jakýkoliv pohraniční bod svobodného světa a tam prohlásíte, že žádáte o politický azyl, tak samozřejmě budete vpuštěni a budete moct žít u nás v tom normálním svobodném světě. Já nemluvím o tom, že doktorant z Oxfordu se musí teď zbalit a jet z domů, ale musí udělat jisté rozhodnutí. Nemůže si volně jezdit mezi Ruskem a svobodným světem, protože Rusko je agresor, protože je to režim, kterému vládne válečný zločinec. Ale samozřejmě, že ten člověk může říct, já s Putinem nesouhlasím, já žádám o politický azyl, vysvětlí proč. A já naprosto souhlasím s tím, že by mu skutečně v Rusku hrozilo nebezpečí protiprávního stíhání, pokud by zastával ty postoje, které deklaruje. Například, že speciální vojenská operace je ve skutečnosti válka, protože za to dneska v Rusku můžete dostat 3 až 15 let. A to je dostatečný důvod, proč toho člověka nechat žít u nás, ale on musí jasně překročit Rubikon, jestli chcete. Musí jasně dát najevo, zda tedy souhlasí se zločinným režimem Vladimíra Putina, a nebo jestli podporuje demokratické principy, kterými se řídíme my. Ale nemůže mít oboje. My se bavíme o sankcích. S tím způsobem pořád přibývají nějaké plošné sankce, třeba Itálie se snaží snížit svou závislost na dodávkách plynu z Ruska. No, ale přišly do hry taky sankce, tak nějak jako nevím, jestli může nazvat osobní. Například americký spisovatel King se kvůli útoku na Ukrajinu rozhodl, že neobnoví práva na další vydání svých knih v Rusku. Tady ty osobní sankce měly by přijít z celého světa a očekává, očekáváte je? Já si myslím, že je to hezké gesto od, od toho autora, ale myslím si, že aby tohle mělo účinek, tak by to musela být obrovská vlna a v podstatě jí tuhle obrovskou vlnu těch jednotlivých eh, osobních sankcí eh, lze více než eh, jak si nahradit eh, tím rozhodnutím na státní úrovni. Takže eh, ano, můžeme být kreativní nejrůznějším způsobem a třeba i tímhle s tím, ale rozhodně, pokud to má být účinné, tak to nemohou být jednotlivá rozhodnutí, hmm. Přesím, ještě jednou je mi to sympatické, vážím si autora, pokud se o tomhle tomu rozhodl ale o účinnosti takových jaksi jednotlivých sankcí velmi silně pochybují. Já teď směřuji i k tomu, že v Čechách se docela o tom rozběhla diskuze, protože v mnoha hospodách, barech a tak podobně začínají odmítat lidi, samozřejmě ruské vodky a tady ty věci a naléhají na podnikatele, aby je třeba vylili nebo vrátili do obchodů. Myslíte si, že to už hraničí s nějakou třeba i potažmo šikanou Rusů na českém území? Ale Tady bych... T ano, souhlasím s tím, že se na to musíme dát velký pozor. Pokud někdo nebude nalévat vodku nebo nebude spotřebovat jakékoliv zboží pocházející z Ruska, tak je to naprosto legitimní a nevidím v tom vůbec žádný problém. Naopak je mi to osobně sympatické. Pokud někdo odmítne obsloužit hosta jenom proto, že mluví rusky nebo že je to ruský občan, pak je to podle mého názoru nepřijatelné. Žijeme v právním státě a tohle by se tady zdít nemělo. Toto rozhodnutí zdá na, na nějakou skupinu plošně uvalit sankce. Nemůže a nesmí být rozhodnutí jednotlivce, protože ten jednotlivec se nutně bude v mnoha případech mílit jsme lidé, lidé různí, nejsme andělé, takže pokud by taková vlna tady vznikla, tak se na to samozřejmě nabalí i společenská spodina, která to bude používat k uspokojení vlastního pokřiveného ega. Takže rozhodně bych předtím varoval, to se stát nesmí. Jediný, kdo má v demokratickém světě právo na takovýhle druh násilí, je stát. Stát má monopol na násilí, ne jednotlivec. Takže pokud se k těmto sankcím rozhodneme, a já jsem už vysvětlil, že by to nemělo být založeno na pouhém faktu jazyka, národnosti nebo občanství, že by jsme vždycky těm lidem i na úrovni státu měli dát možnost říct, já nesouhlasím s Putinovým režimem a chci politický azyl v České republice. A v tom okamžiku tomu člověku nikdo nesmí dělat žádné schválnosti, například ho odmítnout obsloužit v hospodě nebo mu pronajmout byt nebo něco podobného. Protože ten člověk si vybral, stojí na naší straně barikády a je to normální člověk se všemi právy a povinnostmi, ale především právy jako každý jiný. Hmm. Každopádně, co sleduje sociální sítě, tak se to už v současné době děje a je tam spousta názorů, dokonce bych řekla, že až většina, která s tím souhlasí a říká, že vlastně uh, tady se musí dát jako Putinovi a těm lidem, kteří nějakým způsobem s ním mají spojitost, jasně najevo, že to je špatně, což nějakým způsobem tam zahrneme kolektivní vinu, která do nedávna ještě byla tak nějak odmítána. Jak proti tomu vlastně můžeme bojovat? No tak zaprvé žijeme v právním státě, takže patřičné orgány by měly jasně říct, co je a co není zákonné. A můžeme proti tomu bojovat tak, jak je v demokratickém světě normální. Můžeme se o tom bavit, můžeme o tom diskutovat, můžeme se obracet na veřejnost. Já jsem rád, že mám možnost hovořit teď pro vás, pro vaší televizi. Já si myslím, že mě asi snad každý uvěří, že nejsem příznivec Putinova režimu, že naopak jsem snad až jestřáp ve smyslu zavádění sankcí proti Rusku, ale ještě jednou chci varovat nemůžeme dělat nějakou lidovou tvořivost a na úrovni hospodské skupiny rozhodovat o tom, kdo má nebo nemá být, nemá podléhat sankcím a nedej pámu brát ty věci do svých rukou. Jediná autorita, která je k tomu oprávněna, je stát, tedy vláda, aby o tom rozhodla na základě nějakých právních mechanismů. Pojďme zpátky, jak bojovat proti Putinovi. Můžeme mu ukázat sílu jinak než sankcemi? Můžeme mu ukázat sílu tím, že budeme aktivně podporovat Ukrajinu dodávkami nejrůznějšího materiálu, tím, že umožníme našim dobrovolníkům, aby za ně šli bojovat, případně, že se rozhodneme podpořit. Přímo jak si na bojišti e, ukrajinskou armádu. Chci říci, že oběť nevyprovokované agrese má právo na tuto pomoc. A pokud bychom se rozhodli, ať už jako jednotlivé státy nebo jaká, jakákoliv aliance, a to nemusí být zrovna formát NATO, to může být jakákoliv forma ad hoc aliance. Pokud bychom se rozhodli Ukrajině pomoct, tak je to v plném souladu s chartou OSN. Bývalý velvyslanec Petr Kolář řekl, že nemá smysl se s ním bavit, musíme se bavit s těmi, kdo nám ho pomohou odstranit, že spíš nastoupil na takovou tu bojovnou notu. Já nevím, co přesně s tím pan velvyslanec myslel, pokud měl na mysli, že bychom měli vstoupit do jednání s nějakými atentátníky, tak jednak to je docela silná káva, a za druhé je to určitě věc, kterou bychom neřešili takhle ve veřejných médiích. Uh, prezident Zilejsky podepsal žádost o přijetí Ukrajiny do EU, uh, ale je to reálný krok vůbec to přijetí? No, přijetí do EU je nějaký proces. Ukrajina dnes není ani kandidátskou zemí, takže my jim můžeme ten statut kandidátské země dát okamžitě. Uh -huh. Takže byl by to nějaký jako symbolický krok? A, a byl krok. by to symbolický krok. V rámci jejich kandidátského statusu my jim potom můžeme uvolňovat... Uh, velké, široké spektrum nejrůznější pomoci. Pokud ta válka skončí tak, že alespoň část Ukrajiny zůstane svobodná a Rusko teda ji neobsadí celou, pak můžeme té Ukrajině pomoct, aby se stala skutečně rozvinutým, rozvinutým státem. Já chci zdůrazit jednu věc, která tady nezazněla. Rusko, Kreml, Putin Nezaútočili na Ukrajinu, protože se báli nějakých bezpečnostních hrozeb. Nezaútočili na Ukrajinu, protože by se snad v budoucnosti mohla stát členem NATO. Putin zautočil na Ukrajinu proto, protože musí zabránit tomu, aby se z Ukrajiny stala vyspělá, rozvinutá, demokratická, liberální země. Jeho režim je všechno než toto. Je přesně nedemokratický, neliberální zaostalí a on, který svoji legitimitu zakládá na tom, že je dědicem Sovětského svazu a že ho chce dokonce obnovit v těch původních hranicích, pro něj skutečnost, že by na Ukrajině vznikl proevropský a úspěšný režim, to je pro něj strašná rána. To je v podstatě rozsudek smrti pro jeho legitimitu. Takže to je důvod, proč on zaútočil na Ukrajinu. A jsem přesvědčen, že pokud se nám podaří integrovat Ev Ukrajinu do Evropy, pokud jim dáme alespoň ten kandidátský status a v budoucnosti, pokud by se dokázali stát členskou zemí Evropské unie, tak to je věc, která bude pro Putina naprosto nepřijatelná. A podlomí jeho autoritu. A nebo ho donutí k nové válce. Ale doufám, že to se už opravdu nestane, protože ty sankce, které teď jsme zavedli proti Rusku a které doufám hned tak nezrušíme, a zároveň ta vojenská porážka, které se v ruské armádě na ukrajinském bojišti dostalo, a to je zcela nespochybnitelné, tak to jsou prvky, které snad způsobí to, že už si je nedovolí znovu napadnout protože to už by bylo po třetí. Poprvé je napadl v roce 14, teď v roce 22 a doufám, že další útok na Ukrajinu už si prostě Kreml nedovolí. Vy jste řekl, dnes jsme ve válce s Putinem, proto musíme oslabit celé Rusko, ale bezprostředně poté, co se v Rusku změní režim a Západ bude mít záruky, že nás už Kreml nebude napadat, musíme Rusku pomoct. Ano, ale samozřejmě to předpokládá, že se Rusko změní. Pokud zůstane Rusko tím autoritativním, agresivním státem, který ohrožuje své sousedy, tak mu pomáhat nebudeme, samozřejmě. Tak zůstane pod sankcemi. Nicméně pro Evropu a pro celý svět by bylo skvělé, kdyby se Rusko změnilo, kdyby Rusko bylo demokratickou zemí, které dává jisté záruky svého chování. A potom bych skutečně se silně přimlouval za to, abychom Rusku pomohli stát se úspěšnou zemí. Mimo jiné proto, protože Rusko je velmi účinnou hrází proti čínské expanzi. Pokud bychom nechali Rusko padnout, pokud bychom nechali Rusko nebo mi nechali. To je odpovědnost kremelského vedení samozřejmě. Ale pokud to nekvalifikované řízení země, které Putin předvádí už 20 let, pokud ty zločiny a chyby, které kupí na sebe, budou pokračovat, tak to skutečně může skončit tím, že se Rusko dezintegruje, že vznikne hned několik jakoby státních uskupení, státních entit na jeho území, které budou vzájemně ve velmi špatných vztazích. A odhadnout, kdo si přitom zachová kontrolu nad například jadernými zbraněmi, je v podstatě nemožné dneska, protože to může ten rozpad nastat podle jakýchkoliv liní geografických, ekonomických, politických a tak dále. Ale především to, co by potom zbylo z Ruska, to by se stalo jakýmsi surovinovým přívěžkem Pekingu. Stalo by se to jeho protektorátem a kdo ví, možná by to Peking i prostě obsadil a připojil k Velké Číně. Já sám nemám rád nějaké násilné historické paralely, ale Rusko a Kijevská Rus už jednou byla obsazena jaksi skupinami, které přišly z území Číny. Je to jiná situace samozřejmě, ale rozhodně si myslím, že bychom něco podobného neměli opakovat. Dovolíte se teď v této současné době konfliktu nějaké predikce? Jak by to mělo probíhat, i, kdy, i kdyby krátkodobé? No, Rusko je v obrovské těžké situaci. Ukrajina se hrdinsky brání, takže především teď musíme pomoct Ukrajině aby zvítězila, aby uchovila co nejvíc ze své státnosti a ze svého území. Tech scénářů je celá řada. Pokud tedy budeme optimisté a budeme si myslet, že ruská armáda už nedokáže zlomit odpor ukrajinské armády, ne úplně, tak si umím představit, jak si uvozovkách kompromis z pohledu Kremlu, že se stáhne a že například si podrží e, tu Luhanskou a Doněckou oblast, tam, že tedy vybuduje obranu a nedovolí Ukrajině, aby tam vstoupila na to území. A což je samozřejmě jenom pokračování agrese tou formou, kterou si Kreml dovede e, jaksi, prosadit, ale, ale budíš, bylo by to jedna z možností. Samozřejmě, že jiná z možností a upřímně řečeno pro Rusko asi optimální by byla změna režimu. Pokud se v Rusku najdou síly, které provedou tu změnu režimu a díky tomu, jak vypadá ruský politický systém, tak asi to nebude moc být nějaká legitimní, demokraticky provedená změna režimu. Ale pokud by k té změně došlo, tak se tím vlastně otevře nová varianta, nový strom možností. A ano, v tom případě by se Rusko mohlo stáhnout z Ukrajiny, omluvit se hluboce a v tom případě by to bylo řešení ještě lepší pro Ukrajinu i pro celý svět. Ale tam je to asi skutečně založené na tom, že by muselo dojít k odstraní Putinova režimu, protože si neumím představit, že by současný prezident k takovému kroku přistoupil. Zatím, pokud bych si měl typnout, tak mě jako nejpravděpodobnější varianta připadne to, že prezident Putin vyhlásí, že válečných cílů té operace bylo dosaženo, že nacistický režim na Ukrajině byl potrestán, že jsme mu dali lekci, že jsme zničili jeho vojenskou infrastrukturu, takže teď už není nebezpečím pro Rusko, což nebyl ani předtím, je to nesmysl všechno to, co říkám. Ale jenom jak si skicují ty varianty ruské propagandy, jak by to mohly Dát a podrží si tedy ty te dvě oblasti navíc, případně si podrží územní spojení přes pobřeží Azovského moře až na Krym a bude se tvářit, že je to úplně normální a že vlastně vyhrál. A může vlastně tomu pomoct, nebo mohou tomu pomoct úspěšná diplomatická jednání, jako například s izraelským premiérem, aby se to urychlilo? Samozřejmě, takováhle jednání může, může k tomu otevřít dveře. Jenom otázka, jestli. Tento výsledek bude pro Ukrajinu e, přijatelný, e, a protože by se jednalo o další uloupení významného území. E, jo, takže prosím pěkně, teď se bavíme o budoucnosti, která možná vůbec nenastane, ale v takovém případě doufám, že najdeme dost sil stát za ukrajinským vedením. A nebudeme je tlačit k tomu, aby přijali právě podobný kompromis, protože by to z jejich hlediska vlastně byla vlastní zraza. Mm -hmm. Já jsem dnes ráno jela jsem taxíkem a taxikář mi začal vyprávět o konfliktu o svém pohledu na něj, řekl takovou kontroverznější věc, tak mě zajímá váš názor na ní. Řekl, že má pocit poslední dobou kdy sleduje prezidenta Zelenského z médií, například i jeho projev na Václavském náměstí a tak podobně. A takové to jeho hlásání: Vy jste všichni Ukrajina, pokud padne Ukrajina, padne Evropa, že má pocit, že jakoby dostává Evropu do kleští a že má pocit, že že tak nějak jakoby, nás do toho zatahuje až příliš. No, ne. Nás do toho zatahl Vladimír Putin, který zaútočil na Ukrajinu, napadl zcela neomluvitelně a bezdůvodně napadl Ukrajinu. Ukrajinský prezident se projevil jako velmi statečný člověk, osobně statečný člověk, zůstal v Kijevě, i když se samozřejmě mohl stáhnout někam jinam. Mohl utéct do zahraničí, mohl se přesunout do Lvova, mohl udělat všechno. Ale on zůstal v Kivě, kde mu nepochybně hrozí nebezpečí fyzické likvidace. A upřímně řečeno, člověk v takovéhle situaci má právo na vyostřené názory, na to, aby říkal nepříjemnou pravdu lidem do očí. A, a ano, pro nás to může být nepohodlné, tato pravda, ale pravdou je tak pravdou je taková, že zatím pomáháme Ukrajině málo, že bychom jí měli pomáhat víc. A pravdu má i v tom, že pokud by Ukrajina padla, pokud by se naplnil ten kremelský scénář, tak další položkou jeho jídelníčku je Moldova, pobaltí a zbytek sovětské koloniální říše. Takže ano, pokud by ty jednotlivé kroky byly úspěšné, pokud bychom Putinovi neustále ustupovali, tak se Putin zastaví až v chebu. Možná se zastaví. Jo? Já tím nechci říct, že se to stane zítra, protože ano, z, každý z těch kroků je velmi obtížný pro Kreml a odpor svobodného světa by nepochybně rostl. Ale souhlasím s, s prezidentem Zelenským, že pro nás všechny je lepší ho zastavit teď. Nedovolit mu, aby zlomil odpor Ukrajiny. Pomoc Ukrajincům, aby se ubránili. Protože potom nemohou logicky nastat ty další kroky, které nám hrozí. Takže prezident Zelenský má pravdu. Do jisté míry jsme všichni Ukrajina. A pokud Ukrajina padne, tak jsme ohroženi my všichni další. V tom má naprosto pravdu a chápu, že to může někomu se zdát jako nepříjemná pravda, protože nás prostě do toho angažuje. Ale prezident Zelenský na to má z mého, na, podle mého názoru naprostou pravdu. A myslím si, že mimochodem toto je ta linie, nebo toto je ten moment, na kterém všichni ty přátelé Kremlu, kteří zalezli hluboko do zemlianek momentálně a nevylézají, případně na venek zaujímají velice státotvorné a pro ukrajinské postoje, tak to je ten moment, na kterém se kremelská propaganda pokusí obnovit své pozice. Začne hrát na vlnu sobectví a egoismu evropských obyvatel a přiznejme si, v Čechách i v celé Evropě má tato vlna velké podhoubí. Samozřejmě, že každý z nás, nebo naprostá většina z nás, je změkčilá, pohodlná a dává přednost jaksi, svému prospěchu před ostatními. Takže obávám se, že v tomto smyslu ta kremelská propaganda bude, nebo může být úspěšná. A pro mě osobně bude hrozně zajímavé sledovat, kdo z těch jak si celkem známých přátel Kremlu a kremelské propagandy s tím začne teď vycházet na, venek. Vy jste sám říkal několikrát vlastně v rámci našeho rozhovoru, že Ukrajině pořád pomáháme málo, ale ta solidarita z té české strany se, nebo Češi se jí zhostili opravdu dobře. Překvapilo vás to? Nebo... Já jsem nadšený tou první reakcí, tou první reakcí lidí nejen to, co říkají lidé, ale i například ten finanční, finanční výsledky nejrůznějších sbírek jsou skvělé. Já bych těm lidem moc poděkovat za to, jak podporují Ukrajinu, jak pomáhají uprchlíkům, jak zatím nepodléhají naše ptávání toho, že jsou to lidé, kteří nám budou brát práci a naše pohodlí. Naše chaty a domy a byty. Děkuji moc lidem za to a věřím, že lidé vydrží s touto vlnou solidarity i déle než několik týdnů, protože situace na Ukrajině se jistě ne, nevylepší, ne, ne, nevyřeší během následujících dnů a týdnů ten konflikt bude trvat měsíce a roky a doufám, že stejně vydrží i vlna naší solidarity. Hmm, to jste mi odpověděl na vlastně další otázku. Řekl jste, ten, že ten konflikt bude trvat pravděpodobně měsíce a roky. To si asi většina Čechů vůbec nedovede představit a přijde mi, že aktuálně žijeme v takové té pozitivní náladě, že se stane jedna z těch věcí, kterou jste taky zmínil, že může přijít a z Ruska se stane demokratický režim. Vnímáte to aktuálně jako vůbec reálnou šanci? Vnímám to jako jednu z možností, kdy se vývoj může ubírat. A jsem si zároveň vědom toho, že je to velmi trnitá cesta. Zbavit se diktátora je jedna věc, a vybudovat demokratickou společnost je věc druhá. A to především na podhoubí postsovětské společnosti, která má s demokrací velmi omezené a upřímně řečeno velmi špatné zkušenosti. To, co jsme viděli v 90. letech v Rusku, to byla formálně demokracie. Ale ve skutečnosti to byla naprostá kleptokracie. Eh, oni zneužili tu, ten, tu situaci společenskou a rozkradli národní bohatství neuvěřitelným způsobem. I v Čechách nebo v Československu eh, máme spoustu privatizačních kaus a velké množství toho majetku se rozdělilo neoptimálním způsobem. Prostě bylo ukradeno. Ale to, co se dělo v Rusku, to vůbec není, to není vůbec srovnání v tom. Také můžeme vidět, že životní úroveň v Čechách a v Rusku se naprosto rozchází. když vyjdeme z nějaké základny na začátku 90. let, tak vidíme, že my se rozvíjíme mnohem úspěšněji než Rusko a že lidé si žijí mnohem lépe než v Rusku. Takže to je problém, nebo to je skutečnost, kterou použil Putin, protože demokracie v Rusku v těch především raných 90. letech se skutečně neosvědčila. Oni to chápali především jako příležitost pro osobní obohacení a ne jako pro službu státu, službu společnosti. Takže vybudovat demokratický režim, který by byl demokratický v tom západním slova smyslu. A kde ten nově zvolený funkcionář jako první věc neudělá, že si nakrade pro sebe a pro svou rodinu, to bude velmi obtížné. Ale přesto se domnívám, že je to za prvé jediná cesta, jak zajistit pro Rusko nějaký dobrý rozvoj, a za druhé si myslím, že i když je to obtížná, tak je to schůdná cesta. A pravděpodobně možná cesta, možná v dlouhodobém horizontu. Skončili jsme téměř pohádkově. Já vám moc děkuji za váš erudovaný pohled a viděli jsme tu, nebo viděli jste tu Vladimíra Votápka, bývalého generálního konzula v Petrohradu. Bylo mi velkým potěšením. Děkuji.